Kolik toho víte o vlivu stárnutí na váš zrak? Tedy o presbyopii a šedém zákalu. Ne, nejde jen o šedý zákal. Znáte to, když se vám nedaří dobře zaostřit na předměty blízko vás, anebo vše vnímáte jako v mlze. Možná víte, že řešením je běžná a poměrně krátká operace, při které odstraní z vašeho oka zakalenou a nefunkční původní čočku a nahradí ji umělou nitrooční čočkou, jež převezme její funkci. Hovoříme o neuvěřitelně přesné a velmi malé optice, vytvořené z měkkého a tvárného materiálu, která pomáhá soustředit světlo, obrazy, na vaši sítnici a umožní obnovit vaše vidění. Ale pravděpodobně nevíte, že existují velké rozdíly mezi těmito nitroočními čočkami, porovnáme-li jejich design, materiál a výrobní kvalitu. Prvním a nejdůležitějším faktorem ke zvážení je optický design, který především určuje výslednou kvalitu vidění a tudíž kvalitu vidění, jakou si představujete. Nitrooční čočky mohou být monofokální nebo multifokální. Oba typy jsou dostupné také ve variantě pro korekci astigmatismu a nebo bez ní. Jednoduchá optika monofokálních čoček vám umožní zaostřit na předměty v jedné vzdálenosti, obvykle na dálku. Tyto čočky fungují výborně, nicméně po operaci budete potřebovat brýle na čtení, abyste mohli číst a zaostřit na blízké předměty, například knihy, váš telefon, dálkové ovládání. Na druhou stranu multifokální čočky, především nejnovější generace trifokálních čoček, napomáhají kvalitnímu zaostření nejen na dálku, ale také na blízkou a zejména střední vzdálenost, tedy do vzdáleností, které potřebujete pro většinu svých každodenních činností. Trifokální nitrooční čočky, které většinou implantujeme, jsou vyrobeny z osvědčeného biomateriálu více než 90 milionů dosud implantovaných čoček, vyvinutého speciálně pro oční chirurgii a umožní vám pohodlně zaostřit na ty vzdálenosti, které nejvíce využíváte. Máme na mysli 40 cm pro čtení knih, použití telefonu nebo tabletu, 60 cm pro preferovanou pracovní vzdálenost u počítače nebo sledování palubní desky automobilu a samozřejmě do dálky pro váš běžný život. A takto precizně usměrněné světlo pak usnadní čtení menu během romantické večeře při svíčkách. Pro dosažení takto zdokonaleného výkonu museli zkušení vývojoví pracovníci na 6mm ploše vytvořit soustavu 15 soustředných mikročoček, které v určitém poměru rozdělí světlo na sítnici. A tak si váš mozek může vybrat, na kterou vzdálenost se soustředí v daném okamžiku. Stručně, s kvalitní trifokální nitrooční čočkou je cílem významně snížit závislost na nošení brýlí, obnovit přirozený rozsah vidění na blízko, střední vzdálenost a do dálky. Což znamená jednoduše zlepšit kvalitu vašeho vidění pro mnoho dalších let. Vždy se však zeptejte svého lékaře, který jediný je kvalifikován, aby vyhodnotil váš lékařský nález spolu s potřebami a doporučil vám vhodnou nitrooční čočku.